Mladí řemeslníci ukázali své dovednosti. V rámci již 13. ročníku mezinárodní soutěže učňů stavebních oborů Řemeslo Skill se náměstí ve Vysokém Mýtě od 17. do 19. září proměnilo v improvizované staveniště. Učni zde ve dvou halách soutěžili v oborech zedník, instalatér, topenář, montér suchých staveb a truhlář. Organizátoři zažili adrenalinové chvíle ještě před samotným začátkem soutěže. My jsme se u toho 13. ročníku bohužel trefili do takového data, kdy jsme těsně před soutěží řešili situaci, kdy velká část republiky byla zaplavená vodou a čekali jsme, které školy nám vůbec přijedou anebo nepřijedou. Nakonec jsme měli relativně štěstí, že z vlastně 14 družstev zedníků se podařilo, že 11 nakonec na náměstí soutěžilo. A stejně tak nám přijeli i montéři z Ostravy nebo přijeli zedníci z Opavy, což jsme sami vůbec nečekali, takže se jednalo v podstatě o malý zázrak. Počáteční komplikace s počasím byly bohatě vyváženy průběhem samotných soutěžních dní. Mladí řemeslníci plnili v časovém limitu náročná zadání, při kterých se simulují podmínky skutečné stavby. My jsme hodnotili kvalitu provedené práce různých učilišť, které si zúčastnili soutěže. Kontrolovali jsme kvalitu, rovinnost, úhle, prostě celkový zpracování a celkový dojem z té dané práce. Nejlepší řemeslníci byli vždy na konci dne slavnostně oceněni. Je to pro ně i prestiž, že se umístí na takovéhle mezinárodní soutěži. Je potřeba zmínit, že jsou tady soutěžící ze Slovenska, ze Žiliny, Považské Bystrice. Takže je to určitá prestiž. Navíc díky našim partnerům a sponzorům máme pro ně připraveny krásné ceny. Takže většina těch škol se sem vždycky ráda vrací. Nehledě na to, že v Mýtě byla krásná atmosféra, stejně jako každým rokem. Letošní novinkou bylo rozšíření soutěže instalatérů o topenářskou část. Návštěvníci tak mohli obdivovat instalaci kotlů, radiátorů a rozdělovačů podlahového topení. Pro školy i veřejnost byl připraven zajímavý doprovodný program. Zástupci firem zde představili nejnovější trendy v oblasti stavebnictví, řemesel i kutilství. A nechyběl ani oblíbený simulátor bagru.